Kdyby se náhodou něco takového stalo, tak prosím tě, já vám žádnou paniku. Ahoj! Jen, internete. Já jsem Filip Hráček z Google. Já jsem Tomáš Jukin z Google. Rádi bychom vám něco řekli o DevFestu. Letos pro vás máme na DevFestu 900 míst. Spoustu zajímavých řečníků. Třeba Ladislava Prskavce, Danuta, Frantu Fuku, Rickyho Friedricha. Potom taky spoustu zajímavých hardwareových hraček typu Leap Motion. Pak tam máme taky retro gaming room s hardwarem z 80. až 90. let a tak. S hrami, které hráli vaši pradědečkové. Jako třeba já. Ale DevFest není jenom o hračkách a o speakerech. Taky je tam spousta zajímavých lidí. Hlavně spousta zajímavých lidí, včetně těch asi 900 lidí, co přijde. Budete je moci potkat a podiskutovat s nimi. Ještě jedna věc. Podívejte se na seznam našich partnerů tento rok. DevFest je jeden den od vývojářů pro vývojáře. V sobotu 23. listopadu v Praze, v Národním domě na Vinohradech. Registrujte se a přičte.